Tady bývávalo jenom na koncert naší kapely vždycky asi jak 60 tisíc lidí víc. Doufám, že večer to bude lepší. Mr. Jero Enčev, kytara! Martin Martuška Loupkavicí! Zdeněk Černý! Kytara zpěv! Milan Hrák Vasa! Ať máte krásný zážitek ze všech možných koncertů, ať je celý váš život jeden metalovej svátek!
We'll be right back.